Další možnost, kterou můžete využít, je vlastně tady takový notýsek s tužkou. Na to, když vlastně kliknu, tak se mi tady už továrně objeví nějaký uložený programy nebo procesy, takže já si tady zmáčknu. Teď vlastně vidíte plnou škálu toho, co si můžu vybrat, co tady kdo zadal. A pokud by se mi něco z toho líbilo, dejme tomu, že třeba tady vybereme americký brambory, tak tady vidím, jaký je nastavení, jak dlouho to bude trvat a vím, že prostě z mraženého stavu za 7 minut 32 vteřin prostě bude ta surovina upravená. Když zavřu dveře, já se teď už vrátím do toho, co asi pro váš provoz jako restaurace bude důležitý. Teď to teda necháme nahřát, to první nahřátí je vždycky trošičku jakoby delší, nicméně až se to nahřeje, tak uvidíte, kam to vlastně jakoby skočí. Tady vidíte, že vlastně to čištění je teď úplně bílý, tak jak jsem to říkala předtím, to se samozřejmě bude zbarvovat podle toho, co v tom budete dělat, jak s tím budete pracovat, jak hodně to budete čistit nebo nečistit. Stroj už se nám nahřál. Teď vidíte, že se mi vlastně tady rozklikla taková tabulka 1 až 6, to znamená, mám konvektomace 6 zásoby, 1 až 6 a mám tady teda ikonu vlastně těch amerických brambor, který jsem si vybrala. Tenhle ten režim toho à la carte vlastně funguje tak, že zde můžu upravovat několik věcí najednou. To znamená grilovat a pít dohromady. Pak můžu teda i vařit, ale samostatně. My si tady na začátek ukážeme vlastně ten à la carte v grilování, kde si uděláme nějaký steak, uděláme si nějaký americký brambory a grilovanou zeleninu. A pak vám ten stejný systém ukážu i v páře, kde si upravíme knedlíky a brambory. Abyste měli nějakou aspoň vizuální možnost vidět, jak se s tím pracuje, jak to funguje, kde třeba najdu vlastně receptury, které třeba teď tady nevidíte. Teď tady vidíte jenom americký brambory, nicméně nebudu teď ještě stahovat. Důležitá linka je teď tady. Vlastně objevily se vám tady takový téčka se šipkama, znamená to vlastně, že ten konvektomat ví, že nebude teď nic upravovat, nebude nic pít ani grilovat, tudíž se přepnul do režimu temperování, kde udržuje teplotu po dobu, než vy tam stáhnete nějakou z položek. Já tam teď dám třeba teda americký brambory, ale já vím, že mi to nebude stačit, takže pokud si tam chci něco přidat, tak vlastně tady nahoře v těch listech papíru, kde si můžu přidat jakoukoliv úpravu, ale pokud má zde ikonu toho ILC, to znamená, že je to úprava, která je připravená na to, aby pracovala v režimu à la carte. Ukážeme si ještě, když tam ta ikonka není, jestli tady něco takového máme, tak teďko ne. Tak můžu pracovat teda, jak jste viděli, šipkama nahoru, dolů, anebo i teda kolečkem, pokud to někomu nejde, nebo není to příjemný. Tak teď tady bohužel nemáme nic nastaveného bez toho. Tak já si tady dám. Aha, teď to tady není. Dobře, dáme si takhle grilovanou zeleninu. Ono se mi tam přidá. Dáme si steak. Je to abecedně, takže od A do Z, takže podle abecedy musím jezdit vždycky, cokoliv tam zadáte, tak vždycky se to seřadí abecedně. Americké brambory, grilovaná zelenina, steak, všechno máme připravený. Tak a může se začít upravovat. Teď si ještě něco připravím a hnedka začneme vařit.